Tak, dvě parkovací místa nahoře, plus jedno venku, jakoby nekryté. Tu máme vjezd. Dneska si projdeme takový byt. Tak, tady je vlastně místo na auto. Jaký místo na auto? Vlastně tady si taky vleze místo na auto. Plus tady do toho malého výklenku tu můžete si dát třeba motorku. Tady je takový, nevím, malá zahrádka nebo něco. No vlastně v prázdné bytové jednotce dnes. Tady máte dům pro hosty. To znamená, vlezete dovnitř, nějaké místo plus nějaké místo nahoře. Určitě tam je sociálka. No a tady je de facto hlavní vchod. Takže teď se tam nedostanu, protože musím vytáhnout klíč. Klíčem je ten problém, že se špatně vytahuje. Takže to je taková ta klasika. Tady vidíte výtah. Ostal jenom s klíčem. Pak tady máme zabezpečovací zařízení. Tak, klíče, velice vstupný. Takže to mám. Už jsem si myslel, že to nechám tak. Zavřeme. No, takže máme tady vlastně výtah, schody dolů. Tady je zase výtah, takže de facto byl asi na úrovni, já nevím, metr a půl. Jsou dvě výtahové dveře. No, tady je nějaká místnost, která, nevím, jak bych ji využil. Asi nějaký kuřácký salon nebo něco. A potom šoupací dveře. Tak, zase níž, tady je vlastně, zrovna sekáme zahradu, v podstatě to tu nějak udržujeme. Ten dům je, nebo ten byt je prázdný, to vedené jako spíš investiční záležitost asi, protože majitel je někde z Asie a nějak se moc nejezdí, takže se to tu jenom udržuje, aby to nesežrali květiny a trošku ten technický stav. Tak, sešli jsme dolů zase, tady je řekněme něco jako bazén, spíš nebo taková jakoby, no asi je to bazén, no. Když jako si v tom moc nezaplavete. Tohle je hlavní místnost, takže obývák. Tady si asi máte dát jako kuchyňskou linku, jo. S tím, že tam vzadu je v podstatě jenom takový, taková šatna, nebo to bude asi spíš žírna. Tak. Takže tohle je takový obýváček. S výhledem teda na moře. No, jdeme dál. Tady je toaleta. Ty schodiště, kde jsme byli. Další výtahují dveře, takže jsme v podstatě ve dvojce. V druhém patře. A jdeme dolů, tentokrát po schodech. Nevím, co ta kamera chytne. Tady je trojka. No a v podstatě tady je technická místnost. Pod schody taky taková místnost a jsou tady de facto tři ložnice. Takže nevím, jestli to rozsvítit, ale jde. Hej. Tak takhle vypadá potom koupelna. Všechny ty ložnice jsou stejně. Takže a toaleta. No. Takže tu máme, tady si dáte jako tu dvojlůžko potom. Ty dvě ložnice jsou stejné, tu je jedna, druhá, takže tu a to je třetí. Takže kdyby tam byly všude dvojlůžka, tak to je pro 6 lidí. No ale tady ta je zajímavá, že vlastně z té koupelny má prosklenou stěnu. No, tady máme zahrádku, to spíš takový pokus o ní. A nějaké keře, aby to tu nebylo moc takové strohé. Takže tu dneska stříhat ještě. No a to je vše, tady už je potom nějaké místo na grill asi a zase servisní na bazén. Takhle vypadá byt vniz, má to teda tři patra, tři ložnice, tři koupelny, čtyři zachody a takovýhle je výhled.